nezastavujte. Třeba bude aspoň akce a ta... Nejezdíte za ním a už tam mají asi 6 nebo 7 za sebou. A ta benzinářka to přežije třeba. Dobře jsi to zaluzí. Co tam řeže zatáčky nebo co? Jo. Pěkně to ze široka. Výhled na dálnici. Já dávám ten blinker vlastně. Tady Kobra 11, máme hlášení o odcizení 3 vozidel v rámci okresu Bernu. Jedná se o 2 skauty a 1 Mercedes. Jeden ze skautů je taxík. A pokud byste viděli tyto vozidla, tak hlašte pozici. Já mám před sebou jeden z odcizených skautů momentálně proti směrem. Zatím vozidla nezastavujte, jenom se jich držte a hlašte případně pozici, ale zatím je neblokujte, nezastavujte. Máte povolen použít majáky, změnit pozici, ale nezastavujte zatím vozidla. Mercedes se nachází na obchadském obchodě. To jsou napínavý honíčky v té 80. No strašně. Já jdu 80 a ten za mnou taky, vole. Kobra 27 má vizuál na modrý Mercedes. Jede po obchvatu Bernu. Tady policie, zastavte vozidlo Ukrajinice a vylezte s rucema nad hlavou. Jak mám, vole, vystoupit, když to nende? Tak dělej, že to dáš. Tam nende ta 6, vole. Ale mně přijde, že minulý rok ta 80 nebyla, nebo si to špatně pamatuju. To byla ne. Minulý rok tady tahle oblast vůbec nebyla v traku SMP. Byla, tady jsme už dělali pro následování. Tady jsme dělali, tady jsem... Já nevím, ale že jsem tady už lítal s tím DAFem. Po fikomuťáku určitě. My jsme hráli totiž tu betu, že jo? Počkej, nebylo to v betě. Vždy tady bylo úplně zaděláno AIčkama celý. Jo, to bylo po fikomuťáku, no. Mě by zajímalo, jak teď proti mě perlo třeba 20 hlídek, ani jedna do mě nenajela. Kámo, já Kobra se vidím, co to vozidlo. Jsem nenápadný. A jo vlastně. Je povoleno zastavit vozidla, pokud jsou bezpečné, rozumí příjem. protože nereagovali na výzvy, takže se zastavit, vyblokovat, vydržit, cokoliv. Hele, já